stále to ještě nebude stačit k tomu, abyste to naplnili, protože ještě musíte v roce 2021. Ano, doplníme to ty 45 000, tak jak jsme slíbili. Ale zatím jste to neudělali. A to však není 21, takže To vám říkám, ještě musíme počkat 2 roky. ne 2 roky, jeden rok, protože příští rok se schválí rozpočet 21 a tam splníme ten závazek a bude tam minimálně průměrný plat 45 000. Pane premiére, umíte-li počítat, tak stále máme... Ano, Schvalujeme rozpočet na 20, tak máme se o schvalování rozpočtu. v roce Já jsem rozpočtu 2019. Vy si jenom z těch svých slibů vybíráte, co se vám líbilo na začátku.